see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad, after her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees, my imagination of her body gets the best of me. Čau, já zdravím followery. Dneska mám nový video, je v češtině, takže přívrženci českého jazyka můžou jásat, protože tohle video bude částečně i o ladění, odpružení u Honzy Čepeláka, kde jsem byl před pár dněma, takže právě teďka se můžete kouknout, jak jsme tam poladili moje dva tlumiče a potom tady půjdu trochu otestovat právě to, co jsme tam změnili. Takže teďka mrkněte na to, jak jsme to u Honzy ladili a za chvíli jsem zpátky s nějakým ridingem. Tak jsem dorazil do JC Bike. JC Landu. Trošku poladit. Nějaký shim grade. Koule, což tady má rozebraný můj tlumič na díly, tak co tady s tím provádíš? Ale tak zkusíme tady předělat trošku kompresi. Odkud jsme dělali minule, bylo docela v pohodě. Tak uděláme dva tlumáky, jeden z měkčí kompresí, jeden z tvrdší a jeden i s tvrdší pružinou a jeden s měkčí pružinou. Vojta to zase vozkouší a dáme nějaký zpětný feedback. Ať máme nějaký setupy. Přesně. Minule mi udělal jeden tlumák Honza. Bylo to super, testoval jsem to na Kanárech a teďka teda děláme další pokus. Co nám tam vyšlo? Počkej, 300. No, už je tvrdší. Takže jsme přitvrdili kompresi. Kolik máme? Ano. Vidíme, jaký je rozdíl při pití rychlosti, při hlavně na high speedu. Takže tak třeba 10 kilo, no. Zelená je novej setting, červená je starý. Ještě kouknem tady na víc rychlostech. Odskok ten už se spíš doladí, jenom s nastavením ten zůstal stejný. Co by tam bylo? Tady máme base valve. Zkusili jsme tady něco předělat, takže by měl být trošku měkčí zámek, ale zároveň při jakoby rychlejších nárazech by to nemělo tolik tuhnout. A midvalve předěláme úplně, dáme tam jiný píst a předěláme odskok, takže tlumič by měl být spíš s tvrdší pružinou, ale měkčí na kompresi. Os. Stejno. Takže tady je novej pístek. Novej piston. Tady je starý. Starý, zkumaný.
protože tady my z DVOčka poslali prototypovej díl, protože občas mají problémy, že někdy to začne kolem toho měchu protejkat při nějakým velkým zahřátí nebo to. Zdá úplně špatný ten, jak to aspoň otestujeme. Vojta to zahřeje, jezdí dlouhý RZ-ty, kde to dostává docela dobrý ten, dobrý záhul. Musím tomu dát CRS prostě. Speed. Moc kouk je větší vůlost. To je ono. To máš o 150 kg. 70 stupňů má. 200. Tak co tomu říkáš? Je to aktivní. Acto 5. Aktivní 5. Takže doufám, že jste teďka krásně viděli, jak jsme poladili JC Suspension tady ty tlumáky. Budu mít teda dva. Mají rozdílný nastavení, ten jeden má měkčí pružinu a jakoby tvrdší hydrauliku, která by měla víc přituhovat při velkých dopadech. To budu zrovna dneska testovat. A ten druhý má tvrdší pružinu, trošku lehčí hydrauliku, to znamená, že by měl pobírat líp takový jemný nerovnosti a je myšlený na rychlý tratě. Takže uvidíme, jak to bude zobat. Dneska teda jsem tady na severu na trailech, jsou tady nějaký trošku větší dropy, takže se budu koukat na to, jak ten tlumič vlastně pobírá ty velký dorazy. Takže jdem na to. Sluníčko krásně svítí, perfektní den na testing. Takže právě jsem dorazil na sekci, kterou bych chtěl první otestovat. Nejdřív je vlastně takovej rozehřívací úsek a potom začnou docela opakovaný dropy, takže je tam toho plno, kde bych měl cítit tu změnu v tom tlumiči. Takže to tam jdu vyslat. Tak jo, první testovací jízda. Nevím, jestli tam nejsou nějaký spadlý stromy, takže to vezmu zatím trochu klidně. Do toho trochu dostat. Přece jenom nový nastavení na tlumiči. Není radno podceňovat. A tady nějaký snížek ještě. Tak, tady začíná sranda. Je to trochu zapadaný trailík. Tak jo. Tady přichází první takovej větší schod. No, zajímavý. Rozhodně to kolo zůstalo docela v klidu po tom nárazu. Tak.
Tak jo, tady je to teda docela freeride. Že tady vidíte, že to je takový wallride, na který naskočím a pak odskakuju dolů, kde to je dost placatý, takže tam zkusím hodit. Zatím teda ty dropy, co jsem skákal doteď, tak byly moc příjemný. S novou kompresí. No, to je příjemný. A další drop. Uhu. Tak zkusím o jedno zrychlit odskok, protože vlastně když jsem ten tlumič poprvé zkusil po servise, tak nebo po té změně mi přišel moc rychlej a teď při jízdě zase přijde pomalej, takže jsem ubral o jeden klik odskok, tak uvidíme. Máme ještě nějaký dropík. Tak tady jsem se nějak ztratil. Trochu freeride na šiškách. Takže máme tady další trail. V tom prvním se mi to docela líbilo, jak to fungovalo. Nešel jsem vlastně ani jednou na tvrdý doraz, což je dobře. A to tam byly docela šlupy, takže vlastně to kolo zůstalo krásně ovladatelný i těsně po dopadu. Bylo tam vidět, že vlastně i po těch dropech, kde byly ostrý zatáčky, tak to mělo jako hezký grip to kolo, což potřebuju. Ten rám tomu samozřejmě dost pomáhá, protože ta zadní stavba se prodlužuje a ne zkracuje, takže vlastně na těch dopadech je to o dost klidnější než normální kolo, ale i tak ten tlumák tomu moc pomohl, jak je nastavený. Takže teďka dávám ještě jeden trailík a pak to asi dneska uzavřu. Chtěl jsem jet až nahoru, ale jak vidíte, je tady docela dost sněhu a to jsem tak ve třech čtvrtinách, takže na sněhu samozřejmě toho moc neotestuju. Tak jo, začátek máme trochu zasněžené ještě, takže se nějak sklouzneme. A se do toho pustíme. Tak tady byl taky pěkný dropík, ale koukám, že tu přistály nějaký stromy. Takže to musíme obět. Další překážky. Tady je taková techničtější pasáž a pak zase nějaký palby a vlastně po té rychlejší sekci přicházejí takový postupaky, postupový dropy a tam skoro vždycky dorazím, takže uvidíme, jak to novej tlumák vezme. Thank you.
Na tom letíte teda sranda. Tak, tady přicházejí dropíky. To je takovej. No, pěkný. No, tady to byla rána, ale pořád nejsem na limitu, to vypadá, což je fajn. Problém s trakcí. Chyba se vloudila. Ale kořeny jsou čím dál tím horší. Tak a tady závěrečný dropík. Tak to bude asi pro dnešek všechno. Zatím musím říct, že ten tlumič funguje moc pěkně. Nečekal jsem, že pár podložek, co tam Honza strčil, udělá takový rozdíl, ale ten tlumák je fakt při těch větších ránách o trochu tuší. Není to úplně extrémní změna, ale přijde mi, že celý ten projev je takovej trošku více přivírající, takže to mi moc pomáhá při udržení kontroly na takovejhlech věcech. A takže to vypadá, že máme vyřešený. Příště budu testovat ten druhý tlumič, ale to už dneska asi nestíhám. No a tím se zase blížíme o krok dál k nějakému race setupu. Takže snad to bude na závodech poslouchat. Zatím se mějte, ať to jezdí, je krásný jaro.